Němec opravdu plaval a s Karnelem, se kterým měli dopoledne v rozplavbách na Setinu stejný čas, obsadili 7,8 metrů polohovky týmu. Dopoledne, upřímně řečeno, se mi nezdálo, že by byl v největší pohodě, tak naopak by mohl teď překvapit velice a poprat se se sedmi soupeři o možnost zabojovat. Tady ho vidíte nejblíže ke kameře, obrací někde na čtvrté, páté pozici. A už tam vyjel jako první ve čtvrté dráze Fabio Scozzoli. A Scozzoli na 50 se obrací jako první, ale Petr Bartůněk tam na tom je nějak kolem čtvrtého, pátého místa. Teď bude záležet na tom, jak dopadne ta druhá pajda. Bartůněk se tam drží pořád velice slušně, kde před sebou má teď tu poslední 25 a Fabio Scozzoli plaval 26,80 a před druhým Feldwehrem měl 57 setiny vteřiny náskoku. A Scozzoli to dotahuje úspěšně do konce. Bartůněk bude na 8. místě. Scozzoli, Feldwehr, Koch, dva Němci na 2. a 3. místě. Scozzoli 58,01, sebral 5 setinek z dopoledního času. A Feldwehr s Kochem budou čekat na časy, ale vypadá to, že by měli postoupit. Petr Bartůněk byl 7. na 50 za 27,71. Ale nakonec je z toho 8. místo a čas. Tahirovič na 7. místě plaval 59,84. A Bartůňkův čas je minuta a 15 setin vteřiny, tak s tím Petr asi spokojen nebude, protože on přeci jenom už je zvyklý na to, že dovede tu prsavskou stovku v 25 střihnout.